Takže zdar, já vás vítám u dnešního videa. Jo. A teď hrajeme Survival, jsem tady s Kájou. A tentokrát jsme tady jako... March a Homer Simpsonovi. Tak snad se vám to bude líbit. My jdeme na to. Z předchozího dílu víte, že jsme si tady ale ještě s jinými skiny. Mezitím má teda Kája, má železo, tak ať ho rád do česky. Mám, co děláš, jako... Máš železo, máme tady slime ball, polívku, Nemáme žádnou polívku, žmerovomele blbosti. železo, pak máme 15 uhlí. No a dneska jdeme objevovat jeskyni. Máš nějaký torčky? Ano, Já tam dala ten kamen, jo? tak pojď se mnou. Je, počkat. Tak jo, jdeme na to. Už to je tmavý, já nemůžu. Tak. To je dobrý. Zavíráme dveře. Dveře se zavírají. Co tady je za díru? To je díra. Tak já jdu dál. Si počkej. Neboj. Tak. Já nemět. Tady další? Jenom dřevěný. No, to nevadí. Ty jsi tady dal ty torče? Ano, Já mám už jenom jednu. já mám 2. Těšíme nějaký to. Já jdu dolů, jo? Jo. Tak připrav se. Geronimo. Já vezmu Ale nějaký... tam je v mlze ještě jedna. Au. Kolik máš? Co? No. Ježišmarja, to je uhlí, pane bože. Se zblázním. To je celý lavový jezero v klečku. Škoda, že nemáme kýbla. Nevadí, tak těž. Ty vogo, tady toho je. Já jdu dál zkoumat. Ouch. Není to s tím krumpáčem. Železo! Pojď sem! Dej mi. Pojď, tady mám železo, tak pojď za mnou. Pojď. Pojď za mnou. Pojď za mnou, tady máme železo. Jo, mám 14 uhlí. No vidíš. Ty. A kde seš? Tady. Nevidím tvoji ceduly. Tady jsem. Aha. Bacha na lávu. Radši si prokopej tady cestu, než abys jako umřela s tím, co máš. Tady, pojď sem, tudy, tady máš schodky. Děkuju. Jsi můj March. Hlavně mě tady nepusinkuj. Tak běž. Ale těž. další uhlí. Těž to železo. Železo. Blíž, ale bacha na lávu. Já jdu pro tam to, zatím jdu prozkoumat víc tam. Wow, Tady toho je. tady to spojuje ty dvě Už mám 4. jeskyně. 4? Výborný. Tady je toho plný strop. No vidíš, tak dělej furt, dokud nebudeš mít. Už nic? Tak kameny, taky těž. Tak, tady těžím uhlí. A pak půjdeme dál. Kolik máš torček? Jednu. Ale 14 uhlí. Výborný, já mám 8 uhlí. To se musíme držet dál od lávy. Wow, to teď hodně daleko. Tady mám... Bude stačit 20. Kájo, podívej se, kde jsem. Vidíš mě? Ne. Tady. U toho pramene lávy.
Vidíš mě už? Ne. Už? Já už mám málo krumpáče. Podívej, no to je jedno, já už jdu za tebou. Nespat to. Stačí 27 dřeva. Uhlí? Ne, kamene. No, kde ty seš? Tady seš. Hele, já tam mám štěr. Ježišmarjo. Tak jo, vidíš ho? Je to štěrk? Tak to rukou, pokud to bude rukou. Ne, to není štěrk. Ne. Ne. Pojď, obendem lávu a jdeme zpátky na povrch. To nevím, ale je to něco určitě jiného. Potřebujeme nějaký ty šutry. Jdeš za mnou? Ne. Prokopu cestu. A bacha, ať nezhoříš. Máš to železo. Tady se k něj radši skrčneš, aby se Tam. Tady pojď za mnou nahoru. Ne, na druhou stranu. Dolů. Prostě tam má jak starý, počkej. Vidíš mě? Tak pojď za mnou. Bacha na tu lávu. Běž po těch schůdkách, co jsem udělal. No a pojď za mnou. Hele, uhlí. No necho. Zase. Co pak? Jo, počkáme. Kde se káje. Dobrý, tady máš tady schodky. Tak vyskoč. Tak můžem? Tak jdem domů. Hele, další uhlí. Taky se můžeme podívat. Pojď do té druhé. Tady je ne dům. Tady je ale druhá ta jeskyně. Tady pokračování jeskyně. Právě nevíme, co tady je, tak to jdem. Jo, tady je rozsáhlá. Pojď sem. Máš torčku? Tak to tam hoď doprostřed. Hoď to někam. Tak, výborný. Železo! Kde? Výborný, těž. Mám už jenom červený, maličko. To nevadí, když tak se vrátíme. Ty se vrátíš. Tak já. Jestli chceš, můžeš se vrátit, já to vytěžím. Tady jsou další dva. To vezmu, můžu? Tak, máme jedno železo, aby ses nelekla. Těžíš? Výborný, nic víc? Nevadí, tak jdem spát. Máme 11, tak jako To je dobrý, ještě plus těch 7, co máme. To je dobrý. Tak pokud už se vrátíme. Zvládli jsme natěžit. Počkej, víš moji jmenovku? Ne. Další železo. A jo, tady jsem u té lávy, tam ne na druhou. Tady jsem našel další železo. Tady je. Vidíš jo? A ještě nad tím si myslím, že je. Tak to vidíš všechno. To vidíš mě, jestli chceš. Padá to dolů. Jo, už to beru. Tady ještě nahoře. 2, výborný, toho bude mít hodně. Já to budu sbírat. 4 mám. Tady můžem, mám 6. Výborný, můžeme jít. Druhou. Ne, promiň, jdeš dobře. Za tebou. To je nějak moc zatočený. No to jsme dali přece ještě. Je. To nechci položit. Mě to nějak teďka blbne. Jež, co to je? Počkej, stoj. Stoj, prosím, stoj. Železa. Zaseklo. Kolik mám vypěčit železa? Úplně všechno. Sedm na 12 bude stačit, ne? Určitě. No tak, mě nejde otočit obrazovku. Pojď. Hoď to do toho. Do pece. Mně to nejde prostě otočit obrazov. No nevadí, tak. Pojď přede mě. My se teda s vámi loučíme. Ne, to je zas tak krátký. To bude určitě 9 minut.
my se pro tento díl s váma loučíme. No a ahoj!